Pěkné odpoledne, vážení a milí přátelé, vítejte u Letem světem internetem. Dnes je úterý 16. června 2020 a my začneme opravdu pořádně zostra. A sice článkem z protiproudu Parlamentních listů ze soboty, to znamená z 13. června. Jehož obsah je opravdu absurdní, ale není to vinou toho článku či autora, nýbrž toho, co se reálně děje ve společnosti a co někteří zřejmě skutečně šílení lidé v té společnosti se snaží zavést nebo zavádějí, či dokonce někde už zavedli. Tak se do toho pustíme. Přeji vám samozřejmě příjemný poslech. Revoluce žere své děti. Rowlingová obviněna z transfobie. Kdo se postaví, bude smeten. Jak si užít v kriminále? Navrátilová ve vlastní pasti. Kruh se uzavřel. Feministky vidí konec cesty. Stanou se z žen podřadné bytosti? Branislav Michalka na křiklavých případech současnosti ukazuje, jak se každá revoluce vždy zvrhne v nekontrolovatelné běsnění, až nakonec zničí ty, kteří ji rozpoutali. Tento týden proběhla v médiích zpráva o tom, že se autorka známé okultistické knižní série v uvozovkách pro děti o Harry Potterovi, J.K. Rowlingová, dopustila kolosálního zločinu. Vyjádřila se ironicky k nejnovějšímu výhonku levicového newspeaku, který, aby se vyhnul pojmu žena o ženách, které se cítí být muži, upřednostňuje nový termín lidé, kteří menstruují. Rowlingová na adresu tohoto novotvaru publikovala poznámku: lidé, kteří mají menstruaci, přísahala bych, že se jim nějak říká, pomozte mi s tím někdo, zany, zumy, žedy. Podtitulek: nechtěně do tábora v uvozovkách temnoty. Poznámka vyvolala celosvětovou hysterickou reakci, v níž byla Rowlingová obviněna z transfobie, neboli novodobé formy zločinu, spočívajícího ve strachu a odporu k transsexuálům. Nechal se slyšet i filmový představitel malého okultistického premianta Harryho Pottera, Daniel Radcliffe. Ten se samozřejmě transgender žen zastal a snad ve strachu o biznis, jímž si dopomohl k dobrému bydlu, dodal: čtenářům, kteří mají nyní pocit, že je jejich zážitek z knih o Harrym Potterovi pošpiněn či přímo zničen, odkazuji, že se hluboce omlouvám za bolest způsobenou těmito výroky. Není to však první zločin tohoto druhu, kterým se spisovatelka zapsala do análů ideové kriminality. Již v roce 2018 kladně reagovala na twitterový příspěvek o tom, že transsexuální ženy jsou zkrátka muži v sukni. Minulý rok se zase zastávala britské vědkyně May Forstaterové, která tvrdila, že transsexuální ženy nemohou nikdy dokonale změnit své biologické pohlaví, což vědkyni nakonec stálo kariéru. Pozoruhodné přitom je, že Rowlingová se vždy zastávala homosexuálů a jim podobných alternativních sexuálních menšin, o těch, kteří měli na homosexualitu nepěkný tmářský názor, si zajisté myslela své. A hle, už je i ona s tmáři v jedné ohradě. To jsou zákony revoluce. Požírá své děti. Ten, kdo byl ještě včera radikálem, se řízením revoluční logiky stane druhý den oportunistou, aby na třetí den skončil jako reakcionář. Protože revoluce pokračuje a kdo se jí postaví do cesty, toho smete. Podtitulek:
pod v uvozovkách gilotinu nepůjdou jen ti nejpokrokovější. Rowlingová není jediným případem, jsou jich po světě celé stovky, především bývalé a současné celebrity, které se v minulosti angažovaly v liberálních tématech, aby dnes čelili obviněním, že jsou představiteli sil temnoty. Tento revoluční mechanismus funguje už celá staletí. Během francouzské revoluce se ocitli představitelé první revoluční vlny brzy pod gilotinou, ale ani to nepomohlo druhé vlně, která je tam poslala, protože brzy se tam ocitli také. Soudruzi Bucharin, Orjonikidze i Radek, abychom byli internacionální, také posílali reakční živly na popravu, aby se brzy sami ocitli tamtéž. Další v uvozovkách obětí, jež spadla do pasti, kterou sama pomáhala instalovat, je bývalá tenisová hvězda Martina Navrátilová. Tato žena, která dlouhodobě prezentovala své lesbické sklony a intenzivně se angažovala v podpoře homosexuálního stylu života, se stala, podobně jako Rowlingová, terčem invektiv po svém protestu proti účasti tzv. Transgender v uvozovkách žen na ženských sportovních akcích. Kauza měla dopad i na její funkce. Byla odvolána z pozice ambasádorky organizace Atlet Eli, která se věnuje podpoře LGBT sportovců a sportovkyň. Příčinou celé hysterie bylo její vyjádření na pravidelném blogu, který publikuje web Sunday Times, v němž označila transgenderové v uvozovkách sportovkyně jako muže, kteří chtějí být ženami. K tomu dodala, že možnost jejich soupeření s ostatními ženami je nefér. Nemůžete jen tak sami sebe prohlásit za ženu a najednou pak soutěžit se ženami. Musí existovat nějaké standardy a to, že má někdo penis, ale bude soutěžit se ženami, těmto standardům neodpovídá. Po zveřejnění svého blogu se okamžitě ocitla na černé listině a představitelé sdružení Transaktuál její slova označili za pobuřující a hluboce transfobní. Podtitulek: Ani být transgender už nestačí. Revoluce však chvátá vpřed. Ukázalo se, že ani to, když se někdo nechá přeoperovat a považuje se za transgender osobu, mu nezaručuje klidný život v revolučních časech. Stačí si nepočínat dostatečně korektně a uhnout byť jen o milimetr od revolučního kánonu víry a už následují sankce a ostrakizace. Na vlastní kůži to pocítil muž, který se dnes oficiálně jmenuje Debbie Haytonová. Transgender muž, který byl učitelem fyziky v anglickém hrabství Midlands, žil do roku 2012 stále jako muž. Pak se dal v uvozovkách léčit a stal se v uvozovkách ženou. Až do tohoto bodu by bylo vše podle těch nejlepších revolučních kritérií. Vloudila se však chybička a ze vzorového tolerantního občana Británie se stal nenávistník. Co to způsobilo? Debbie se totiž vyjádřil, že pohlaví se zcela změnit nedá a uvnitř zůstanete stále biologickým mužem. Tento svůj postoj demonstroval i nošením trička s nápisem Transženy jsou muži. Revoluční síly zpozorněly a Haytonovi momentálně hrozí vyloučení z LGBT komise, která spadá pod kongres britských oborů. 12 jeho kolegů iniciovalo disciplinární řízení a zaslali generální tajemnici stanovisko, v němž obvinili Haytona, že vyjádřením alternativních postojů šíří nenávistné projevy vůči transsexuální komunitě. Z revolucionáře se stal reakcionář, ani nespozoroval jak. Podtitulek: Panika v řadách feministek a lesbických žen.
to, co zpočátku vypadalo jako nevinná hra na rozšíření sexuálních alternativ, nabírá dnes značný spád. Po první vlně revolucionářů, kdy se angažují různí idealisté, se revoluce institucionalizuje. Druhá vlna již neoplývá o ním idealismem, za to je z revoluce odhodlána vytřískat maximum výhod a benefitů. A tak se začínají objevovat vypočítaví muži, kteří se rozhodli, že využijí situaci. V anglické věznici se například zkušený kriminálník prohlásil za ženu a tak ho přesunuli do ženského oddělení. Tam nerušeně znásilňoval po nocích ženy. Vysocí svalnatí sportovci, kteří se ze dne na den prohlásili za ženy, sbírají jednu medaili za druhou, což by se jim v mužské konkurenci samozřejmě nepodařilo. Muži, kteří chtějí zaparkovat na místech vyhrazených pro ženy, se policistům, kteří je napomínají, smějí do obličeje a tvrdí, že se právě cítí být ženami. Kruh se uzavřel. Právě ženy, které byly na začátku tohoto v uvozovkách osvobozování, se nakonec stanou skutečnými oběťmi. Budou se muset podělit o svou důstojnost, pozice a práva s novými v uvozovkách ženami. Tyto nové v uvozovkách ženy, které vůbec nemusí být transgender osoby, ale jen vypočítavci, kteří ucítili svou příležitost, je snadno vytlačí. Jsou svalnatější, rychlejší, silnější. Některé feministické organizace v USA to už pochopily a vznikají surrealistická spojenectví mezi konzervativními ženami a feministkami. Najednou vidí až na konec cesty, na němž se ukazuje totální devalvace slova žena. Žena, která byla v evropské křesťanské kultuře předmětem zbožňování a úcty, se stane předmětem posměchu a parodování. Každý muž, který se bude chtít zbavit nějaké zodpovědnosti nebo bude chtít získat nějaký prospěch, se prohlásí za v uvozovkách ženu. Nakonec obávám se, a skutečně se obávám, bude posílena prestiž maskulinity natolik, že se vrátíme hluboko do předkřesťanských dob a být ženou bude opět sociálním bytím druhé kategorie. Tak to byla opravdu chuťovka a jak se tak dívám na další články, které mám připravené, tak si říkám, že jsem možná ten pořad měla spíš nazvat mega absurdity nebo tak nějak podobně. Pojďme dál s tím, že zůstáváme ještě na protiproudu. Včera vyšel článek s tímto titulkem. Evropská unie jde napravovat krizi. Ještě více moci do Bruselu. Nejdříve okrademe, potom přidělíme podle našich notiček. Dluhy na dalších 30 let. Slovensko trojským koněm V4. Levicoví liberálové už si brousí zuby. A co my? Branislav Michalka popisuje z perspektivy Slovenska a celé V4, co můžeme čekat od opatření Evropské unie, jimiž se Moloch bude snažit bojovat proti ekonomické krizi a současně posilovat svoji moc. Během výjimečného stavu, který byl v souvislosti s koronavirem zaveden národními státy téměř na celém území EU, došlo k výraznému oslabení ekonomiky a podle očekávání se má evropská ekonomika v tomto i příštím roce potýkat se značnými problémy. První náznaky jsou již zde a ekonomika EU se propadla nejhlouběji v její dosavadní historii. Podtitulek Nový rozpočet. Tváří v tvář těmto problémům se rozhodly evropské instituce přijmout novou finanční strategii na roky 2021 až 2027. Návrh té původní byl předložen již v květnu 2018, následně ho v listopadu 2018
přijal Evropský parlament, což potvrdil i nový parlament po volbách v roce 2019. Původní plán počítal s rozpočtem 1,1 bilionu eur. Situace se však změnila po pandemii koronaviru. Parlament požádal komisi, aby připravila nouzový rozpočtový plán. Zároveň požadoval vytvoření ozdravného hospodářského balíku v hodnotě 2 bilionů eur, který by pomohl vyrovnat se s následky pandemie. To znamenalo navýšení původně plánovaného rozpočtu o zhruba 900 miliard eur. Nakonec představila Evropská komise 27. května takzvaný plán hospodářské obnovy. Informace, která byla nejočekávanější a týkala se navýšení rozpočtu, zněla 750 miliard eur. Předsedkyně komise von der Leyenová k tomu řekla, dnešek je pro nás zlomovým dnem, co bylo na začátku pouze malým virem, který lidské oko není schopno ani vidět, se přeměnilo na ekonomickou krizi s rozměry, které nelze přehlédnout. Výsledkem těchto úvah je největší podpůrný balík pro ekonomiku EU v její historii. Ekonomika EU totiž zaznamenala v prvním čtvrtletí tohoto roku historicky největší propad. Podtitulek: Řešení zadlužit se. Kde však na tyto nadstandardní výdaje vezme Evropská unie peníze? Přístup odpovídá modernímu státu. Půjčí si je na finančních trzích. Své nové dluhy by chtěla Evropská komise začít splácet nejdříve v roce 2028 a očekává, že pokud vše půjde dobře, měla by se jich zbavit v roce 2058. Čili EU čeká 30 let splácení dluhu, který, pokud se vyskytnou nové problémy, bude narůstat. A z čeho vlastně plánuje Evropská unie dluh hradit? Von der Leyenová nakonec přiznává, že nejideálnější by bylo, kdyby ho Unie zaplatila z nových evropských daní. Jakými novými daněmi obšťastnit jednotlivé evropské státy své občany, to ponechává Evropská komise na národních vládách, ale doporučuje jim, aby zvážili 4 nové zdroje eurorozpočtu. Digitální daň, uhlíkové clo, část výnosů z prodeje emisí a daň vybranou na základě společného konsolidovaného základu daně právnických osob. Podtitulek: Miliardy pro nás nebo od nás? EU už i vypočítala jednotlivým státům, kolik mají přispět do společného rozpočtu. Například pro Slovensko by to měla být částka 5 miliard eur. Unie však zemi ujišťuje, že dostane obratem zpět 8 miliard eur. Tato lákavá vize však má několik háčků. Ostatně tak jako vždy. Čerpání těchto peněz, které země dostanou navíc, není ponecháno na jejich libovůli. O tom, na co a jak budou tyto peníze využity v jednotlivých státech, bude rozhodovat i EU a její kritéria. Když domyslíme všechny skutečnosti, tak se nám ukáže na konci nevábný obraz, na kterém je na jedné straně někdo, kdo dává hotovou částku 5 miliard, aniž by si kladl nějaké podmínky, a na druhé je někdo, kdo mu za to slibuje 8 miliard, ale jen když splní sérii specifických podmínek. Tento model je popřením starého známého hesla: lepší vrabec v hrsti než holub na střeše. Z předchozích let známe, jak probíhá tento proces. Peníze jsou vyčleněny na konkrétní okruhy, nedají se vzít a použít na to, co si právě národní vláda usmyslí. Pak třeba vytvořit takový projekt, který EU schválí. Když není projekt schválen EU, tak se peníze nedají čerpat. Když se už čerpají, může z nich značnou část rozkrást nějaký politik.
Pokud je nerozkrade politik a jsou použity, kontrola může odhalit dodatečné nedostatky v projektu. Podle slovenské liberální poslankyně Lucie Ďuriš-Nikolsonové, v čerpání eurofondů byla minulá vláda velkým amatérem a kvůli tomu jsme v minulosti přicházeli o desítky milionů eur. No, uvidíme, co nám předvede ta nová vláda, ale byly a budou to jen desítky milionů eur, takže v čem spočívá vlastně to blaho členství v EU? Nakonec, když vše podtrhneme a sečteme, můžeme být překvapeni, že naše celkové zisky nemusí být velké nebo dokonce nemusí být žádné, zejména pokud do hodnocení započítáme ztráty nefinančního charakteru. Podtitulek Něco za něco. Tyto kulturní, národní a strategické ztráty jsou přesně těmi dlouhodobými mínusy, o kterých nechtějí naši politici už od 90. let nic slyšet. EU je zkrátka dobrá a vzdání se národní a kulturní suverenity je drobností oproti všem těm výhodám, které získáme, například proti multikulturalismu, imigrantům, LGBT agendě, ekologické agendě, gender ideologii a podobným darem mudrců ze západu. Tady asi má být spíš a podobných darů mudrců ze západu. A hlavně oproti eurodotacím, na které se politici obzvlášť třesou a které je udržují ve stavu příjemné národní apatie. Toto vše samozřejmě už máme, ale Brusel a jeho oddaní spojenci v našich zemích ucítili nyní novou příležitost. Mladý levicový liberál Michal Šimečka se hned nechal slyšet na svém facebookovém účtu nebo stránce, že Slovensko má šanci v jednání o záchranném balíku ukázat, že ve srovnání s nedemokratickým Maďarskem nebo Polskem sdílí evropské hodnoty. Poselství je jasné. Pokud se vzdáte své kulturní identity a pokloníte se Bruselu, tak dostanete peníze. Pokud ne, tak nám zůstane jen poslat ty miliardy a čekat. A mladý liberál pokračuje. Na stole je návrh masivního ozdravného plánu, který pomůže nastartovat ekonomiku a posune Evropu směrem k politickému sjednocení. Takže situace se nám začíná vyjasňovat, bude se sjednocovat. Evropa nebude Evropou národů, jak si někteří naivně mysleli, ale ještě centralizovanějším byrokratickým molochem, plným pilných levicových liberálů, jako je Michal Šimečka. A abychom nebyli smutní, pokud nakonec těch peněz tolik nebude, tak nám oznamuje, že pozici Slovenska nemůže určovat jen jednoduchá účetní logika. V závorce v uvozovkách, kolik se nám ujde? Byť podle ní získáme možná až o 10 miliard navíc, stejně musíme brát v úvahu vyšší strategický a evropský zájem. Budoucnost Slovenska leží v silné, demokratické a zelené Evropě. O ní se dnes rozhoduje. Odmítnutí záchranného plánu by uvrhlo EU do ekonomické a politické krize, ze které by se už nevzpamatovala. A to je skutečný důvod celého v uvozovkách velkorysého plánu. Záchrana papalášů v Bruselu. A pokud by nakonec ty peníze nepřišly, tak nás bude hřát pocit, že EU byla nejen zachována, ale také posílena. A pokud by někdo něco namítal? Šimečka má jasno, kdo to bude. Určitě se vyrojí plno hejtrů, kteří budou nespokojeni s tím, že dnešní dluhy máme splácet budoucími příspěvky do rozpočtu EU. Představte si, ještě jsou na světě takoví hejtři, kteří se netěší na dluhy a splácení. Neuvěřitelné, to budou určitě všechno extrémisté. Podtitulek: Jak si zasloužit peníze?
Evropská unie ví, že hraje hodně. Tradiční proevropští partneři Itálie a Španělsko jsou první na řadě, pokud se týká pomoci. A důvod? Byly více zasaženy pandemií. Ve skutečnosti však Brusel ví, že ztráta Itálie by byla katastrofou a proto udělá cokoliv, jen aby si Itali koupil. Malé a submisivní hráče má jisté tak či tak. Jak si tedy pak ty peníze zasloužit? Jednou z cest, která se nabízí, je hrát roli trojského koně ve V4 a být za to odměněn. Šimečka radí. Nyní máme šanci to ukázat a postavit se na správnou stranu dějin, i kdyby to mělo znamenat, že zůstaneme ve V4 osamoceni. Poslanec Evropského parlamentu za Smer Robert Heischel neohroženě tvrdí, budu v Evropském parlamentu prosazovat, aby k penězům z těchto nástrojů měly stejný přístup všechny země, i státy jako Slovensko, které po zdravotní stránce nebyly koronavirem tak silně postiženy, čelí i v důsledku přijatých preventivních opatření hluboké hospodářské recesi. Jsme na to zvědaví, říká autor článku. Podtitulek: Ekologičtí fanatici. Nad tím vším se vznáší duha nové levicové euroekologie. Jejíž kritéria budou pravděpodobně i kritérii přijatelnosti projektů. Liberálové a levičáci se přímo vrtí blahem, že koronakrize přinesla šanci likvidovat konvenční produkci. Tyto plány, v nichž život konkrétních lidí a jejich rodin nehrají pro ekologické fanatiky žádnou roli, komentoval Šimečka takto. Nové 100 miliardy musíme investovat do přechodu na zelenou a digitální ekonomiku, ne na nesmyslné dotování sektorů, které ničí naši planetu. Slovenská vláda by měla zaujmout stejný postoj. Heischela se přidal. Ze zoufalé koronakrize se prozatím stává obrovská šance zcela resetovat a přestavět fungování ekonomiky, utlumit výroby poškozující životní prostředí. Čili nastupuje zelená utopie? Budou se zavírat a likvidovat neekologické fabriky, v uvozovkách neekologické, s nejistým výhledem na nové, v uvozovkách ekologické, aby se zelení fanatici mohli, když opustí kavárnu a zavítají mezi netolerantní divochy, cítit ekologicky? A co na to takzvaná pravice? Miriam Lexmanová z KDAH se zazelenala velmi progresivně. Půjčku bude splácet dnešní mladá generace. Je tedy důležité, abychom se jí přiblížili v oblasti ekologie, což zahrnuje daň za plasty, clo na ekologicky nešetrně vyráběné zboží a digitální technologie. A placení se stane radostí. To už neřekla tedy ta soudružka Lexmanová, ale to k tomu dodává autor. Podtitulek: Bruselské řešení. Více moci Bruselu. Už během koronakrize se ozývaly z Bruselu hlasy, že se situace dá efektivněji řešit, jen pokud se přesune více kompetencí z periferií do centra. Tam všechno zařídí lépe, jen je třeba jim dát moc. Slovinský politik Janez Lenarčič, který má na starosti krizové řízení EU, řekl. Řekl bych velmi jednoduše, že krizi nelze zvládnout bez odpovídající pravomoci. Je to jednoduché. Zdraví, civilní ochrana, kontrola na hranicích, všechny tyto oblasti jsou v pravomoci členských států. Pokud se nezmění základní smlouvy EU, nebude možné lépe koordinovat krizové řízení celého společenství. Čili výsledek krize? Více centralizace. Výsledek hospodářské obnovy? Více Bruselem zkorumpovaných politiků, kteří nyní potřebují peníze a budou ochotni za ně předat své pravomoci.
Konečný cíl obnovy, levicová a liberální ekologická utopie s kulturou LGBT, gender ideologií, feminismem, multikulturalismem a dotacemi pro minority. Sice nic nového, ale pokud vše půjde podle bruselského scénáře, tak bychom se mohli zase posunout o další významný krok do tlamy bruselského molocha. Tak uvidíme, co bude dál, ale já osobně o tom už jsem hovořila mnohokrát, se domnívám, že Evropská unie se skutečně nachází před rozpadem, toto může být jeden z hřebíčků do rakve EU, nicméně ty procesy všechny, které probíhají, jsou velmi dynamické a všechno se může vyvinout různým způsobem, takže nám nezbyde, než si počkat a uvidíme, jak to nakonec dopadne, ale že se na nás každopádně řítí dost závažná krize, to je jasné. Podíváme se teď k nám na Parlamentní listy, kde vyšel dnes článek. Nepřátelé občanů, křikl Babiš, předčasné volby, temná slova. Podle premiéra Andreje Babiše opozice nechce dát peníze obcím, krajům a na investice pro naše občany, protože chce politikařit. Řekl to mimo jiné na tiskové konferenci po jednání předsednictva a poslaneckého klubu Hnutí ANO. I z toho důvodu chce svolat mimořádnou schůzi, kde by se projednával jako jediný bod schodek rozpočtu a mluvilo se i o předčasných volbách. Nejdůležitějším zákonem roku je rozpočet. A my ten rozpočet jsme samozřejmě schvalovali loňský rok a letos jsme před sněmovnu předstoupili už dvakrát a teď předstupujeme po třetí, a to z jednoho jediného důvodu, že v této chvíli po tom, co vláda minulý týden schválila dalších 10 miliard dotací pro obce na mateřské školky, školy, chodníky, kanalizace, boj proti suchu, má v rozpočtové rezervě 100 milionů korun. 100 milionů korun. Takže samozřejmě my máme celý seznam dalších rozpočtových opatření, kterými chceme podpořit naši ekonomiku, udržet zaměstnanost a hlavně investovat. Naše vláda se chce z této situace, kterou zažíváme kvůli epidemii koronaviru, proinvestovat, zdůraznil úvodem tiskové konference Babiš. No, vážení přátelé, já si myslím, že to je správný postup a také si myslím, že Andrej Babiš zřejmě měl nějaké informace už dopředu, protože někdy v prosinci v duelu Jaromíra Soukupa hovořil o tom, tedy že krize nebude v žádném případě žádná, ale kdyby přece jenom nějaká byla, takže bude Česká republika investovat a mával tam tehdy tím nově vytvořeným investičním plánem, nevím přesně, jak se to jmenuje, jestli plán rozvoje nebo něco takového České republiky. Pokračujeme. V této chvíli vláda nemůže pumpovat další peníze do ekonomiky a naši ministři mají připravené další návrhy, jako v sociálních službách. A já tady mám celý seznam. Proto předstupujeme před sněmovnu s návrhem, který bychom chtěli projednat v legislativní nouzi. Ale bohužel, i když jsme oslovili opozici, zatím nenacházíme k tomu podporu. Sdělil k důvodům zvýšení schodku rozpočtu na 500 miliard Babiš. Ten odmítá snížení schodku, jak požadují komunisté. Dopoledne dokonce hovořil o předčasných volbách. To však krátce popoledni vyloučil. Uvedl, že předčasné volby by byly tématem na posledním místě, kdyby kabinet neviděl jinou cestu k prosazení změn v rozpočtu. Mě velice baví, jak tady opozice mluví o tom, jak chce pomoci obcím. My samozřejmě dnes budeme hlasovat pro návrh Senátu.
1200 korun je z dílny vlády, to Senát od nás převzal a proto naše hnutí ten návrh podpoří. A to je 12,8 miliardy. A i když to dneska podpoříme a sněmovna neschválí ten rozpočet, tak zkrátka ty obce ty peníze nedostanou. Takže já nechápu, že nám na jedné straně opozice vyčítá, že dáváme málo peněz a když přicházíme, abychom dali ty peníze do naší ekonomiky, podpořili investice, tak opozice je proti, hřímal Babiš. Varoval před tím, že pokud nenajdou podporu pro to, aby se to schválilo v legislativní nouzi, bude se čekat. Všechno vyjde se zpožděním. Všichni budou čekat na tyto peníze, které potřebují naše obce, kraje, občané, investoři, naše firmy, státní, takže já tomu nerozumím. My máme samozřejmě zájem, aby ten schodek byl co nejnižší a my si také můžeme dovolit schodek díky tomu, že jsme od roku 2014 snižovali zadlužení naší země. Máme jeden z nejlepších veřejných rozpočtů v Evropě, dodal Babiš. Je důležité, aby všichni věděli, kdo to brzdí. Opozice. Opozice zkrátka nechce dát peníze obcím, krajům a vlastně na investice pro naše občany, protože chce politikařit, potřebuje měsíce tady o tom diskutovat. A já myslím, že to je škoda. Je potřeba rychle ty peníze dodat do ekonomiky. Děláme všechno proto, abychom udrželi nízkou nezaměstnanost. Dodal Babiš, který tak hovořil o tom, že opozice nechce schválit schodek rozpočtu ve stavu legislativní nouze. Předseda poslanců Jaroslav Faltýnek za ANO následně poznamenal, že požádají o svolání mimořádné schůze pouze s tímto jedním bodem. Předal jsem předsedovi sněmovny žádost, aby tato schůze byla svolána a předpokládáme, že proběhne 23. března, abychom ve stavu legislativní nouze, který trvá do konce června 2020, abychom tento zákon schválili a byl vytvořen prostor pro obce, zejména pro investice, podotkl Faltýnek. Následně Babiš ještě jednou hovořil o rozpočtu, jeho schodku a o předčasných volbách. Včera jsem se zúčastnil videokonference s opozicí, jenom KDU ČSL, pan Jurečka, mi ráno psal. Paní ministrině jednala s Piráty, budu o tom mluvit i s Piráty. O té situaci. Určitě budeme jednat, protože si myslím, neumím si představit, že by někdo tenhle náš návrh rozpočtu nepodpořil, protože by vlastně vyhlásil válku všem občanům České republiky. Neumím si to jako představit, řekl Babiš. Pokud by vláda nemohla prosazovat rozpočet, který podporuje důchodce, zaměstnance, investice, obce, zkrátka všechny občany České republiky, tak potom je skutečně napováženou se zeptat, jestli má smysl, aby tato sněmovna, která je nepřátelská vůči našim občanům, vlastně pokračovala, dodal k předčasným volbám. Voleb se nebojím, naopak mám volební kampaně rád, dovysvětlil svá dopolední slova. Žádné předčasné volby nechci. Tato vláda je úspěšná, má jasné výsledky a je to vláda, která má jasné plány. Přesně ví, co má dělat a funguje. Teď čekáme, že nás vlastně sněmovna podpoří, protože to je rozpočet totálně proinvestiční, dodal Babiš závěrem. Jejich slova následně okomentoval marketér Jakub Horák. Babiš v televizi diktuje a Faltýnek se vedle něj jen spokojeně culí. Podle toho, jak často opakuje, že nechce předčasné volby, skoro bych řekl, že budou předčasné volby, poznamenal. Tak pokud je alespoň špetka pravdy na průzkumech, tak ANO stále posiluje, čili
předčasné volby by asi pro pana Babiše problémem nebyly, ale skutečně by mohly být problémem pro republiku, protože v této situaci je, domnívám se, doopravdy nejlepší investovat. Ale představovala bych si především obnovu zemědělství a také částečně obnovu průmyslu spíš než stavbu různých budov, i když pochopitelně i občanská vybavenost a mateřské školky a podobně, jak bylo zmiňováno, to je také důležité, ale ten průmysl a zemědělství, které potom mohou produkovat další hodnoty a zvýšit naši soběstačnost, tak to se mně osobně zdá být alfou a omegou všeho. Pojďme se podívat na další článek z dnešních Parlamentních listů. Naše zemědělství je levnější, ale Západ dotuje tak, abychom byli kolonie, vynesl agrární šéf Jan Dejsek přesná čísla. Potravinová soběstačnost a suverénní stát. Evropské dotace jako jeden z významných důvodů nekonkurenceschopnosti na trhu s potravinami kritizuje prezident agrární komory ČR Zdeněk Jan Dejsek. V nákladech jsme levnější, ale s dotacemi staré EU nemáme šanci na trhu uspět. Dotace starých zemí EU proto neslouží pro budování společné zemědělské politiky a jednotného trhu, ale tento nesoulad konzervuje stav nových kolonií, vysvětluje Zdeněk Jan Dejsek. Tak se mi zdá, že ozvučování tohoto tématu, které je stále častější, zaznívá to stále častěji, může být také jedním z kroků, které povedou k tomu, aby se V4 oddělila od Evropské unie, nebo zkrátka dobře některé státy, aby se vyčlenily z tohoto spolku. Jdeme na ten článek. Velice přesvědčivě se v našich sdělovacích prostředcích při hodnocení potravinové soběstačnosti mluví o společné zemědělské politice EU a o jednotném trhu EU. Vy to vidíte trochu jinak? Ptá se redaktor. Toto zaklínadlo spolu s domácí zemědělskou politikou v posledních 25 letech po revolučního řízení zemědělství způsobily současný stav v soběstačnosti a bezpečnosti v trvalém zajištění potravin. Tím, že jsme z více než 40% závislí na dovozu, u vepřového ze 62%, můžeme polemizovat o tom, zda jsme opravdu suverénní stát. Měnily se pro vás, dodavatele, nějak ceny potravin v době koronaviru? Ve dnech rozšiřování koronaviru jsme my, zemědělci a potravináři, mohli nejlépe posoudit, jak bylo zásobování dováženými potravinami v uvozovkách rovnoměrné a cenově stálé. V prvních týdnech se na domácí dodavatele objednávky řítily ve výši i 200 až 300%. A po uvolnění a problémech s vývozem do Asie nás maloobchodní prodej oslovoval s objednávkami ve výši 50%. Ceny v době nedostatku se zvýšily u dovozů o 100%, například drůbeží maso z Polska. Po uvolnění a váznoucím odbytu vznik přebytků v této zemi se nabízené ceny pohybovaly na 50% běžných cen. A jak je na tom současný stav naší zeleniny a ovoce? V těchto komoditách je soběstačnost 25, respektive 30%. S nedostatkem pracovníků v zemích, které k nám importují, se nejen zvýšily ceny o desítky procent, ale dochází k dodávkám ještě nezralé zeleniny a ovoce, které z hlediska chuti a tím i kvality konkrétní zeleninu a ovoce ani nepřipomínají. V závorce rajčata, meruňky, broskve, nektarinky, maliny. Ceny
ani hodnotit nebudu. Pro průměrného spotřebitele jsou ceny téměř neakceptovatelné. V této složité době domácí producenti, zemědělci, potravináři téměř nezdražují. Například ceny jablek se pohybovaly v maloobchodě na úrovni 42 až 52 korun za kilogram. Při dodávkách od domácích pěstitelů se ceny pohybují na úrovni cirka 13 až 18 korun za kilogram a u dovozů 22 až 34 korun za kilogram v závislosti na dodané odrůdě jablek. Evropská unie a takzvaný jednotný trh vám nepomůže? Pokud mluvíme o společné zemědělské politice a o jednotném trhu, nelze dále akceptovat po 16 letech tak rozdílné platby ve starých zemích, dnes EU 14, kde v přímých platbách má podporu například Belgie 400 eur na hektar zemědělské půdy, Holandsko 393 eur, Česká republika 224 eur, Chorvatsko a Litva jenom 95 eur na hektar. Ve starých zemích je platba vypočtená přes farmu, kde je hodnocena i živočišná výroba, avšak u nově přistoupivších zemí, vstupujících v roce 2004 a později, je platba pouze na hektar zemědělské půdy bez podmínky chovu hospodářských zvířat. Využívání diametrálně rozdílných podpor přináší vytlačování později přistoupivších zemí z domácích trhů a místo zbližování úrovně v EU 27 dochází k zvyšování rozdílů v soběstačnosti v potravinách a ke stagnaci výkonnosti celé Evropské unie. Není využit potenciál všech zemí. Tím i EU jako celek ztrácí na dynamickém rozvoji a současně může zaostávat proti světovým velmocem. Ke správnému využívání peněžních prostředků je nezbytné poskytnout podpory v prvním pilíři, v závorce přímé platby na plochu, tedy na hektar zemědělské půdy, jen těm, kteří tvoří produkci a následně tržby a chovají přiměřený počet hospodářských zvířat. V současné době je v České republice téměř 32 tisíc žadatelů o dotace, ale jen 1850 z nich tvoří více než 80% zemědělské produkce. Dotace EU tedy nepomáhají ani pěstitelům zeleniny a ovoce? Velkým problémem je právě využívání dotací v prvním pilíři na citlivé komodity, to znamená na podporu pěstování zeleniny, ovoce, brambor a chovu hospodářských zvířat. V současné době jsou tyto podpory na úrovni 15% z objemu přímých plateb a staré země EU 14 tlačí na snížení těchto podpor na 10 až 12%. Důvodem je už u nich existující podpora těchto komodit z dotací na farmu, které jsou uplatňovány jen ve starých zemích EU 14 a ty se pohybují i kolem 20%, například Finsko 19,6%. To však nové země nemají. Staré země při prodeji na trhu mají vlastní komodity podporovány podstatně více než v zemích přistoupivších v roce 2004 a později. Obdobná situace ve společné zemědělské politice je ve druhém pilíři, to jest program rozvoje venkova, dále PRV. V těchto podporách je též neskutečná disproporce. Část prostředků jde do tohoto PRV z rozpočtu EU a část je financována ze státního rozpočtu. Tato spoluúčast, které odborně říkáme kofinancování, se v současné době pohybuje u jednotlivých zemí v rozsahu od 15% do 100%. Slovensko 25%, Česká republika 35%, ale SRN a Holandsko 59,5%, Rakousko 100%. Jak je možné mluvit o společné zemědělské politice a řešení konkurenceschopnosti? Kofinancování je nutné zblížit například na 45 až 50%, aby nemohl být narušen společný trh a úroveň jednotlivých zemí se zbližovala.
Jsou evropské dotace u nás alespoň smysluplně využívány? Z těchto prostředků je v naší zemi nezbytné navýšit na maximum peníze na investice a směřovat je hlavně do živočišné výroby, zavlažování a produkce zeleniny, ovoce, brambor a podobně. Současně prosadit jako u prvního pilíře vyšší zatížení velkou dobytčí jednotkou na hektar, zvýšit počet chovaných hospodářských zvířat jako podmínku pro investiční dotace. U bioprodukce je nutné posílit podpory tam, kde výroba dosáhne úrovně alespoň 50% konvenčního zemědělství. Je nutné podporovat ty hospodáře, kde dochází k růstu výroby a současně je zajištěna údržba krajiny. Jedná se o ty, kteří pečují o půdu s péčí řádného hospodáře. To znamená, neklesá humus, fosfor, draslík a nezvyšuje se kyselost půdy a podobně. Bezpodmínečně je nutné podpořit precizní zemědělství. Jedná se o protierozní, krajinotvorné, vodu zadržující technologie, kde jsou zapojeny meziplodiny a je zajištěna trvale zelená krajina. Zde je největší prostor pro ministerstvo životního prostředí, které, pokud chce mluvit a rozhodovat o zemědělství, musí si doplnit základní znalosti agronomie a chovu hospodářských zvířat a mít na paměti též informace o světovém zemědělství, které je a vždy bude Evropské unii konkurentem. Řešení podpor na biodiverzitu a celkovou péči o krajinu musí vycházet i z rozpočtu ministerstva životního prostředí. Na dotace si dnes stěžují všichni, i nové, i staré země EU. Jak z toho? Národní podpory jsou největší problém Evropské unie 27 EU 27, čili 27. Před rokem 2004 nebylo třeba notifikovat národní dotace a každá země si řešila vlastní problémy v jednotlivých komoditách individuálně. Jednotlivé země EU 14 si zavedly podpory přes ministerstvo zemědělství, ministerstvo životního prostředí, ministerstvo místního rozvoje, ministerstvo sociálních věcí, jednotlivé územní či správní celky své země a státní fondy hmotných rezerv. Po roce 2004 již probíhá v Bruselu notifikace schvalování národních podpor. Nové země pak v součtu notifikovaných a nenotifikovaných podpor dosahují úrovně pouze 20 až 25% oproti zemím EU 14 s daleko většími procenty. To je jeden z významných důvodů nekonkurenceschopnosti na trhu s potravinami. V nákladech jsme levnější, ale s dotacemi staré EU 14 nemáme šanci na trhu uspět. Dotace starých zemí Evropské unie proto neslouží pro budování společné zemědělské politiky a jednotného trhu, ale tento nesoulad konzervuje stav nových kolonií. Tak doufám a logicky by to tak mělo být, protože jak víme, tak ta akce s koronavirem má směřovat přece jen k určitému posílení národních států, alespoň na nějakou dobu, protože jinak se globálnímu prediktorovi celé to řízení rozsype. Tak se domnívám, že zemědělství by mělo být jako první na tapetě a hned potom průmysl, alespoň ten lehký, tak jak o tom hovořil Valerij Pjakin. Bohužel, pokud se týká těžkého průmyslu a všech těch odvětví, kde jsou specializované, vysoce specializované technologie, tak tam se obávám, že jednak prozatím nemáme šanci, aby nám bylo dovoleno takto opět zvyšovat svou suverenitu, to za prvé, a za druhé nemáme už dneska ani lidi, kteří by to zvládli. To je můj názor na toto téma. Tak uvidíme, jak to bude pokračovat dál, ale rozhodně je potřeba, jak se lidově říká, hejbnout kostrou, protože
propad české ekonomiky bude pátý největší na světě. O tom informovaly Novinky 10. června. Letošní propad české ekonomiky bude pátý největší na světě. Hůře na tom budou už jenom Velká Británie, Itálie, Španělsko a Francie. Vyplývá to z odhadu Organizace pro hospodářskou spolupráci a rozvoj OECD. Český hrubý domácí produkt podle OECD letos poklesne o 9,6%. V roce 2021 potom přijde ekonomické oživení. Česká ekonomika vzroste o 7,1%. No, to bych tedy chtěla vidět. No, možná, že by to bylo možné, ale skutečně by bylo nutné investovat. V případě, že by přišla na podzim druhá vlna epidemie a s ní další omezení ekonomiky, český HDP by poklesl o 13,9%. Příští rok by pak stoupl jen o 1,7%. Podle hlavního ekonoma skupiny Netland za tímto umístěním Česka stojí tři faktory. Česko mělo ještě rok před covidem relativně zdravý růst, proto teď padá z větší výšky, uvedl na dotaz Novinek. Druhým faktorem je podle ekonoma skutečnost, že se česká ekonomika začala propadat už ke konci roku 2019. Posledním faktorem je podle Bartoně podoba karantény v Česku. Rozhodli jsme se pro jednu z nejrestriktivnějších verzí možných karantén. Vládní kompenzace způsobených škod daleko zaostává za ostatními státy, pokud nebereme v potaz sliby, ale realitu. Strach z pokračování restrikcí dále ovlivňuje spotřebitele, kteří se nyní bojí nakupovat. Naopak nejnižší pokles OECD předpokládá u Jižní Koreji, která zavedla efektivní systém plošného testování a izolace potvrzených případů. No a poslední zpráva dnešního Letem světem. Trump. Americká armáda nemůže být světovým četníkem. Zpráva vyšla na pravdě.sk, ale i jinde 13. června. Americký prezident Donald Trump vystoupil v sobotu s projevem na promoci v prestižní vojenské akademii West Point ve státě New York. Šéf Bílého domu mimo jiné prohlásil, že americká armáda není světovým policajtem, který má řešit složité konflikty ve vzdálených zemích světa, o jakých mnozí Američané nikdy ani neslyšeli. Varoval však všechny v uvozovkách nepřátele Spojených států, aby se měli na pozoru. No a kromě toho Donald Trump řekl, že úkolem kadetů bude obrana životně důležitých zájmů Ameriky a již nikdy ne účast v končících se válkách ve vzdálených částech světa. A to je vynikající zpráva nakonec, protože co to znamená, vážení a milí přátelé, končí Pax Americana, Amerika se stahuje z role světového četníka, kromě toho stahuje své vojáky, jak víme, z Německa a myslím si, že to bude pokračovat a celý tento proces nakonec povede i k rozpadu NATO. O tom jsem bytostně přesvědčená, všechno tomu nasvědčuje, tak doufejme, že se tak i stane. Já vám nyní již děkuji za pozornost, přeji vám krásný večer, předávám vysílání do studia Beta a s vámi se těším ještě jednou naslyšenou po bleskových zprávách zhruba ve 21 hodin a 30 minut. Hezký večer.